Vážení přátelé, vítáme vás na předváděčce z deskové hry Finanční svoboda. Jdeme na další slide. Klikneš tak na další slide. A ta prezentace ještě není puštěná, ne? To se nepustí. Jo. Ty ji nepustíš, protože aby se tě nahrávalo furt tady ten voto, jo? A page down, další slide a další slide. A další slide, můžeme přitom cokoliv říkat. Kdyby si měl i nějaký obrázek, můžeš ho tam jako přesto, do toho jako překlopit nebo něco takového, no. Cokoliv, prostě nahrává to, co je tady a to, co mluvím, když je hotovo. Dám stop.